Výstava velikonočních kraslic a jarních zvykoslovních předmětů ze sbírek spolku lidové tvorby Hradec Králové. Nejrůznější techniky zdobení vajec i pletení pomlásky. To všechno mohli vidět návštěvníci Šrámkova statku v Pileticích, kde se uskutečnila už tradiční akce s názvem Velikonoce na statku. Největší zájem byl o praktické ukázky. Předvádím tady pletený pomlásek a prodávám, že jo, a prakticky lidi se ptají, jak se dělají ty košíky a tohle to hlavně říkají, že to z osmi prutů, že to umějí, ale ten košík, no tak to jim předvádím, že jo, jak toto. Návštěvníci si mohli také prohlédnout velikonoční vejce barvená a zdobená nejrůznějšími technikami. Tak já předvádím techniku zdobení kraslic slámou, což je technika, která pochází z Hané, Sokolík, Olomouce. Principem techniky je, že se na vajíčko lepí sláma ječná nebo ovesná, kdy vlastně se předem připraví a pak se stříhají různé proužky, kosočtverce, trojúhelníčky, čtverečky, které se potom lepí na to vajíčko. Velkou pozornost poutala nejen zdobená slepičí vejce, ale také vejce husí, kachní a pštrosí. Děti si mohly přímo v areálu statku vyzdobit vajíčko nebo velikonoční perník a zapojit se do další kreativní činnosti. Šrámkův statek v Pileticích je památkově chráněným areálem se vzácnými dřevěnými objekty. Dvoupatrové roubené obytné stavení s pozoruhodnou pavlačí bylo postaveno roku 1802.